po 2,5 kilometru. Dneska jsem stával zase jako fresh. Dneska je 20. den a plný energie. Někteří se ptají, jak můžeme vydržet takovou dlouhou trasu. 6000 km dohromady, zbývá nám 3,5. No tak to je jisté. My máme totiž takové sušené ovoce. Nejen, že mi z toho rostou vlasy. Podívejte se na ten fade. Skvělej, že? Podívej se na ty kokosové čipsy. No, nejen, že jsou organické, ale neskutečně chutné. Doplňujeme si energie každý den. Každý den. To je prostě rychlý zdroj. Po 100 kilometrech si zase doplníme energie a jedeme další 100. Dneska je cíl 250 kilometrů, což znamená tady ty dvakrát. A jak to chutná? Výborně. Měli jsme mango, ale to bylo tak dobrý, že jsme to snědli během kolik dní? 2 dny. No, dá se říct tak, no. Ale během těch 2 dnů jsme se dostali kam? Do Estonska. To bylo rychlý, že? Ano. Takže, podívejte se na moje kolo. Tady to kolo se rozbilo 6krát. Já 0krát. No tak možná jednou plus kola, a to bylo všechno. Díky tady těm suplementům, který nám vyživují každý den, tak se dostáváme daleko. Kde jsme? Ve Finsku. Kde? V takovém městě Turku. U 200 km od Helsinek. Zhruba, nějak tak. Takže tak. Takže těšte se a berte.